Městský fotbalový stadion v Uherském Hradišti čeká ve 24. ligovém kole krajské derby mezi Slováckem a Zlínem. Před zápasem jsme pozvali před mikrofon kapitána Michala Kadlece a vyspovídali jsme rovněž asistenta trenéra Josefa Muchu. Tak tucový zápas to pro nás není, ale přípravu máme nějak nastavenou a ten týdenní cyklus je víceméně podobný, takže nějaká speciální jsme se připravovali, tak to ne, máme to nějak nastavené a v tomhle režimu jedeme. Tak tehdy to už je hodně dlouho, no to si člověk těžko vybavuje, ale vím, že tenkrát se určitě nepohyboval Slovácko takhle na špici jako v poslední době, takže byl to vždycky výjimečný zápas, je to derby, ale říkám, už je to dlouhá doba, takže to už není, to už je pryč. Tak naprostý souhlas, říká se, že neměla favorita, ale určitě to platí a možná podle tabulky bychom mohli být mírný favorit, ale my to tak nebereme a určitě k tomu přistoupíme s plnou zodpovědností a rádi bychom to derby zvládli. Tak největší pozor, určitě mají rychlé kraje, ať už je to Vuky z jedné strany nebo Čanturaši z druhé strany. Nahoře se jim prosazuje Libor Kozák, takže určitě na tyto hráče a stěžení samozřejmě ve středu zálohy je Hrubý pro Zlín velmi důležitý hráč, takže asi tady tahle osa. A jak se prosadit, samozřejmě může v určité fázi zápasu můžeme rád doplnit obrany, teď těžko se takhle prosazuje, ale věřím, že nějak něco vymyslíme a nějakou kreativitu se dokážeme prosadit. To jsme zaimprovizovali, my jsme otrénovali místo zápasu a ani to myslím, že není ani výhod. Prostě jsme to brali, jak to je a není to, že bychom ušetřili síly, to si nemyslím. Tak přijďte v co největším počtu a budeme se snažit vás potěšit a věříme, že bude dobrá atmosféra a že to k tomu přispějeme dobrým fotbalem. Tak já těch derby samozřejmě už zažil v té kariéře hodně a vždycky je to specifický zápas. Samozřejmě na hřišti se hraje pořád o 3 body, jedno jestli je derby nebo jiný zápas, ale samozřejmě pro fanoušky a pro ty kluby se dá říct, je to specifický zápas v tom, že je to tady kousek, že je to blízko, někteří lidi se znají, někteří bydlí ve Zlíně, pracují v Hradišti a určitě i naopak, takže spíš tam bývá vždycky takové to štengrování, sázení se v práci a potom víkendu se vždy jedním pracuje líp, druhým hůř, takže samozřejmě pro nás je to důležitý zápas, je to hlavně domácí zápas, kde hrajeme doma, kde chceme vyhrát skrz ještě samozřejmě repre pauzu, kde potom je vlastně týden volno, tak aby se i dobře trénovalo a s tím do toho zápasu jdeme, že doma chceme ty body získávat a nestrácet a vlastně jedno, kdo sem přijede, teď je tady Zlín, derby. Víme, samozřejmě budeme ještě nějaký rozbor, video a tak dále. Já myslím, že se na ten zápas dobře připravíme. Tak máme ještě pořád teďka 2 dny do zápasu, tak já si myslím, že se to bude samozřejmě, že ta taková ta zdravá nervozita se bude stupňovat a samozřejmě takové to očekávání. Ale nějakou zvláštní nervozitu nebo něco takového necítím. Říkám, je to domácí zápas, myslím, že to mužstvo už je zkušené, těch zápasů má za sebou hodně a ví, co vlastně tady tenhle zápas obnáší, takže já si myslím, že v tomhle tom směru by neměl být problém. Tak jenom ty vítězné, samozřejmě i ta porážka tady pořád je, kterou jsme doma utrpěli a v tomto derby možná je taky specifický, že kdyby to bylo s jakýmkoliv celkem, tak se až na to tak nepamatuje, než když je to se Zlínem. Ale říkám, to už je dávno, to byl jiný zápas,
Takže říkám spíš jde o to vyhrát a potom si vždycky pamatovat ten vyhraný zápas v tom derby. Tak nemá favorita, těžko říct, spíš je to takový, že derby je vždy specifický zápas v tom, že jedno, jak se vám dařilo třeba předtím, jo, nebo jaké zápasy jste odehráli, já to beru třeba tady skrz fanoušky, že třeba když se vám třeba nedařilo předtím a vyhrajete derby, tak ty fanoušci dokáží hodně odpustit a nebo i pro ten celek to může být takový start vlastně k lepším zítřkům a takže to spíš bych řekl takhle. A pro nás se budu jenom opakovat opět domácí zápas, který chceme zvládnout a jedno jestli teď vlastně přijde zlý nebo kdokoliv jiný. A s tím do toho půjdeme a jestli to derby má favorita nebo ne, to nechám na ostatních. My se soustředíme spíš na sebe a to, aby jsme tady vlastně v neděli získali 3 body. Tak nevím, to zase můžeme potom polemizovat až po zápase, tak narušilo to tím, že jsme vlastně museli hrát modelové utkání mezi sebou. Bylo to o den dřív, nebylo to vlastně v neděli, ale v sobotu, takže potom i to volno bylo delší, ale já si myslím jinak, vlastně ten týden byl klasický, jak se připravujeme na všechny zápasy, když máme klasický týden, takže v tom to žádné narušení nebylo a jestli nám tenhle zápas bude chybět nebo ne, tak to se uvidí samozřejmě až po neděli. Tak Libor Kozák, známého, že jo, já si myslím, že to je vždycky takový, že když někdo třeba odejde někde a tam se mu třeba nedařilo, tak chce tomu klubu ukázat samozřejmě, že udělali chybu, takže si na něho určitě budeme muset dávat pozor. A samozřejmě tam mají ostatní kvalitní hráče, jak jsou ti na krajích rychlí hráči. Předpokládám spíš, že budou hrát ze zabezpečené obrany a spíše na breaky. Ale uvidíme, říkám, my tu taktiku ještě si s vámi zvolíme, ale já myslím, že my hrajeme doma, měli bychom my dominovat, měli bychom být silní na balónu a samozřejmě dát o ten jeden gól víc než soupeř.